českém znění. Oldřich Vlach, Andrea Elsnerová, Petr Majsl, Josef Dvořák, Jiří Prágr, Pavel Vítek, Jaroslav Kaňkovský, Petr Oliva a další. Produkce Ivana Prejdová, Markéta Kubánková. Překlad Andrea Česaná. Dialogy Jana Dotlačilová. Zvuk Eliška Bejčková. Režie Alice Hurichová. České znění v roce 2010 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.